Dobrý podvečer, jsem Ladislav Švihla. A co jste si pro nás připravil za písničku? Od Erosa Ramazzottiho. A je. Jak na koncertě. Pasta, forciera, canzone, lori di sianto, nanno mone store tildide, arope sianto, se paste sai. Jak to ty lidi napadne, taková blbost sem si prostě. Nelíbí se jim, nelíbí, tak začneme aspoň humor. Zkusme ten humor. Ludze moji, co já vám dneska povím? Idzem jak idzem, stretol jsem pištol. Pištol, zejdeš na pivo. A pustila tě žena? Ne. Tak idzeme spolu. Vás tam vzadu klonujú, alebo tam máte hniezdo, alebo čo sa stalo? Keď tam bude niekto, kto sa bude čo len trošku podobať vám, tak prosím vás, hoďte ho zo schodu a nepúšťajte sem. Nie. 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 Mějte sa hezky, na shledanou.